Ze dne na den jsem zbohatl. Ptáte se jak? To si ukážeme v dnešním videu. Také vám děkuji za 50 000 odběratelů, ale pořádně více než 50% lidí, kteří mě sledují, neodebírá, takže dejte ten odběr, ať jsme blíž ke 100 000 a jdeme na to. V ten den jsem právě hrál se členy, takže děkuji Fisi za upozornění a bylo to o tom, že Jakary plnil 100 hráčům přání. Stáli jsme v takové řadě a Jakary se nás bral po jednom do takové místnosti. Ahoj děti! A když tam byly dva, tak jim dal ban. Já jsem měl to štěstí, že jsem se tam dostal hned na začátku a říkal jsem si, co bych si mohl přát. Auto? Že by mi dal OPčko? Ale pak mě napadlo něco, co nikoho jiného. Pošli mi 69 korun na PayPal a budu tě milovat. Píšu, pošli mi. Náš trošku. Jsem rád, že to některé rozesmálo, protože 69 je přece vtipné číslo, že ano. Jelikož se Akademy úplně nechtěl mi posílat peníze, tak se rozhodl, že mi dá úkol. Očekával jsem nějaký dost těžký úkol, ale kámenušky papír, ne. Dám ti challenge. O, pokud to splníš, tak ti to pustí. Kámo, trosky? Je to kámenušky papír? Já tam dám nůžku. Ať dá papír. Nedívej se. Trospí. Černakary. Trospí oceň 69 korun. Nůžky? Nůžky? Tak to bylo mega kus. To už nevidíš. Napínavý. V tuto chvíli můj mozek pracoval na celých 11%. Jakary se určitě říkal, ten dá znovu nůžky a myslí si, že mě přelstí. Ale já jsem byl o krok napřed a dal jsem papír. Anebo dá něco jiného. Nedá. Papír? Dobře. Vyhrál jsem. 69 korun. Vyhrál jsem 69 korun. I přesto, že jsem to vyhrál, tak z toho nemám úplně nejlepší pocit. Jakary není mým dlužníkem, proto za každých 100 lajků Jakary mu pošlu 10 korun, což znamená, že za 1000. 100 a za 10 000 lajků, 1000. Počkej, to je nějak moc.